Více než 400 fotografií od zhruba 70 autorů, kteří se svými fotoaparáty účastnili sametové revoluce. O tom je vzpomínková výstava 1989 Pád železné opony, která je k vidění v Letohrádku v areálu Pražského hradu. Fotografie mapují listopadové revoluční dny. Začíná to samozřejmě Albertovem. Z Albertova národní třída, vlastně Vyšehradská ulice nejdřív, že tam jsou známé fotografie Pavla Štechy a Honzy Šilbocha. No a potom jsou tam z fotografie z národní třídy, pak jde o studentské stávky, studenti na fakultách. Potom jsou to divadla, velké demonstrace, respektive divadla přestala hrát, taky vyhlásila stávkou pohotovost. No a pak jsou to samozřejmě street fotografie. Akci dala vzniknout správa Pražského hradu, která zorganizovala výzvu fotografům, aby zapůjčením svých snímků připomněli výročí 30 let od sametové revoluce. Já jsem obtelefonoval a poslal maily spoustě známým fotografům, protože jsou to vesměs kamarádi, tak ty se to dozvěděli jako první. Potom samozřejmě jsem to dal na Facebook, takže spousty lajků, spousty sdílení a taky se ozvali další lidi a zase kamarádi kamarádů. Kromě československé části výstavy, která je v interiéru Letohrádku, jsou k vidění také snímky z vývoje situace v ostatních zemích za železnou oponou, například z Německa, Polska, Bulharska, Maďarska nebo Rumunska. Zřejmě se podařilo Pražskému hradu udělat velmi unikátní výstavní kolekci fotografií jako očitého svědectví toho, co se dělo v onom zlomovém roce 89. Nevím o žádném jiném počinu v celé Evropě, který by byl podobný. Výstava připomínající revoluční události a společenské změny před 30 lety potrvá až do listopadu tohoto roku.